Sejměte ho, než se dostane na ulici! Chci na něm mít všechny lidi. Vylezte za ním a seberte ho. Myslel jsi, že tudy proklouzneš, co? Musím se krejt! Nás asi nečekal, co? Zajměte ho! Přišli jsme o chlapa!
Našel jsem tě! Podezřelý uniká po střechách. Márnici, na tebe čeká prkno. Na něj! Musím nabít! Sejměte! Policajti nepřežívají moc dlouho.
Lidi na střechách nikoho nevidí. Zřejmě jsme ho ztratili. Bez ohledu na to, jak hluboko jsme klesli, můžeme ve smrti být vykoupení. A William byl hříšník, ale zároveň byl milujícím synem, starostlivým bratrem a věrným přítelem. A kvůli těmto ctnostem se modlíme, aby jeho duše došla vykoupení. A nyní by několik slov rád pronesl jeden z Billyho nejbližších přátel. Děkuji, otče. Já rád bych jen vyjádřil svou úctu. Billy, nikdy jsem ti to neřekl. Ale byl jsi pro mě jako bratr. Ani nespočítám, kolikrát jsi mě zachránil, abych nedostal přes hubu. Ani nevím, jsem... Co tam děláš? To je ten chlap? To je ten, co zabil Billyho! Prosím, skonči s tím, nech nás bej! Do čeho se to Billy namočil? Tady! Musím se schovat! Jak se tady opovažuješ ukázat? Okamžitě sem!
celý už dávno skončit. Dejte na něj plameny! Házím na tebe oheň! Ty dneska chcípneš, víš o tom? Co to sakra je? Takhle to v tomhle městě chodí. Počítaný. Ne, do prdele. Byl hajzl, jasně, ale tohle jsi zrůda, co pak nemáš žádnou čest? Myslíš, že mě to baví?
prosím, tohle nic nevyřeší. Co jsi to provedl? Vražda v domě božím! Byli to zločinci, otče. Zloději. Násilníci. Vrazi. A Bůh by je přijal, kdyby požádali o odpuštění. Kdo z těchto mužů mohl hledat vykoupení v práci pro chudé? Kdo z nich mohl zachránit byť jediný život? To nikdo z nás, otče. Ty hajzle. Jestli se chceš vyspovídat, máš poslední šanci. Už žádné krve proletí. Je mi líto, otče. Berte to jako akt božské odplaty. Tím jsme si kvit? Jasně. Prozatím. Za všechny potíže, otče. Nechci vaše krvavé peníze. Jejich jste si vzal? Nevidím v tom žádný rozdíl. Mělo by to stačit na ty díry po kulkách. I vaši mlčenlivost. Až dorazí policajti, řeknete jim, že střelci mluvili s východním přízvukem. Takže nemohli být odsud z města, jasný? Nebudu lhát. Ale nebudu říkat vůbec nic. Výborně. Nerad bych se sama musel vracet. Kde skurva byl? Jakmile jsem nakráčil do kostela, jejich lidi mě poznali. A hned mě zase vyprovodili. Kde jsou teď? Na stejném místě jako tihle. Pojď, musíme jít.
Dnešek rozhodně nevyšel podle představ. Teď hlavně jeď, jinak skončíme vzadu. Už si v tom bordelu udělal cokoliv. Policajti to pěkně nasralo. Jo, bylo to škaredý. Všechno to zvládlo. Všechno? Jo. Jo, všechno. My ho najdeme. Povolali všechny cekky ve městě. Snažím se! Přásli. Ah, díky bohu. To bude nějaká doba, než tohle zapomenu. To mi půjde. Vrátíme se do baru. Musíme se uklidit. Po tomhle se bude muset vypařit na týdny. Ten kněz bude mlčet, o to se neboj. Morello dostal přes frňák a Paulím máte odsejmutí Gilotyho si na pokoj. Šéf bude mít radost.
Ještě jednou díky, Same. Už jsem myslel, že natáhnu bačkory. Kdybys mě udělal to samý. Já vím, ale když takhle blízko smrti. Bože můj, to je teda síla. To mi povídej. Hlavně na to nemysli. Jestli ti mám něco poradit, nikdy na nic nemysli. Kriste, pane Tommy, když se mi tu doznáváte k přestřelce v kostele. A to ještě nejsme u nejhoršího. Víte, že bych vás klidně mohl sebrat a strčit do lochu, kde prožijete i důchod? Možná. Pokud vám to soud uvěří. A nedozvíte se, jak to bylo s modelem. Omlouvám se za zdržení, pánové. Zrovna mi začala šichta. Co si dáte? Dvakrát obědové menu. A další kafe. Nebo víte co? Přineste nám celou konvici. Tak fajn, došli jsme už docela daleko. A co se rozpoutalo po tom kostele? To je právě zvláštní. Vlastně se nestalo vůbec nic. Vždycky jsem měl za to, že Salieri někoho uplatil, protože se to neobjevilo ani v novinách. Jenže jsme museli na pár měsíců zmizet. Policajti nám chodili do baru, jen aby nám ukázali, že jsme pod dohledem. A Frank zjistil, že Morello pomáhá Gilotimu se znovu zvolením, jen aby mohl jít po Donovi. Získali jsme nějaký Morellovy účetní knihy. Ve 33. se mu vedlo skvěle. Ten Schmidt věděl, že krvácíme dřív než my. Drželi jsme se při zdi a on nám zatím postupně přebíral kšefty. Nejdřív nenápadně. Tu a tam zmizelo pár autáků. Nejlepší člověk si dal na kuráž a sjel z mostu. Jeden z pravidelných zákazníků zavřel krám a zmizel na venkov. A to vám nic nedošlo? Mně ne. Pauli možná něco tušil. Ale i s policajtama za zadkem a čím dál drzejším Morellem jsme pořád vydělávali slušný prachy. A když chtěl být Don hlavně nenápadnej, tak jsme krom chlastu a nějaký zábavy neměli co dělat. A kdykoliv jsem zašel do Salieriho baru, byla tam Sára. Takže to byl dobrý rok. Dokud Frank... Coletti, Donův konsilieri? Jo, přesně ten. Postavil mě do latě. Vlastně nás všechny. Ve městě se o vás začalo moc mluvit. Jo, včera jsme se trochu porvali, ale o nic nešlo. Hospodské rvačky mě nezajímají. Jak to vypadá, když přijdeš do klubu a všem kupuješ pití? Ty prachy musíme nějak utratit. Holku za kulturou, to je investor. To se mám dát nějakým žralokem. Buď drzí, Tome. Snažím se ti vysvětlit, jak se věci mají, a se nenechat sem líp. Měl jsi někdy psa? Jasně. Malý podvraťáka. Když mi bylo 9, předtím, než jsem přišel z Sicílie, měl jsem nádhernou fenu sicilského chrta. Měla úžasnou srst. Rychlejší fenu bys nenašel. Tak jsem potkal doma. Spolu dělat zvuky. A stavili jsme na ní drobák a patrony. Nenašel se pes, který by jí předběhl. Nikdy neprohrávala. Až jednoho dne ano. Přišli jsme jen o kapesní nůž, ale ona jsem nikdy neviděl tak vytočeného. Dostihlo jí stáří? Ne. Zabřezla. Začala hádat, utekla ze dvora. A vystřídal se na ní každý pes ve městě. Jsi jako ona, Tome. Kdykoliv máš penězí v paru, jsi jako ta hárající čuba a všichni okolo s tebou chtějí vymrdat. A jak jakmile vymrdají, jsi nám k ničemu. Rozumíme si. Vyjádřil ses jasně. Výborně. Musíš myslet na svou kariéru. Hele, Pauli už je sice na vrcholu, ale na řízení nemá vůbec žádný buňky. Sam je loajální, ale nemá žádnou... Ale ty...
taky být. Tenkrát měl všechno na starosti Frank. Plány, rozkazy, prachy. Volal kdykoliv, ve dne i v noci. Tommy. Frank říkal, že na něj máš počkat vzadu v garáži. Asi pro tebe má kšeft. Díky, Luigi. Sára vaří, tak ti něco přinese. Tom dešti? To je tak hodná holka. Uvidíme se zítra, Luigi. Jasně. Když byl šéf ještě u Peponeho, povolali nás jednou k likvidaci. Nějakej podmáznutý politik. Zuřila bouřka. A my jeli někam na předměstí, kde jsme ho měli pravit. Světla moc nefachali, takže jsme jeli prakticky po tmě. Přijeli jsme k baráku a chystali jsme... Počkal. Museli jsme s Donem projít čísla za poslední měsíc. Jasně. Tak o co jde? Chci, abys Samovi a Pauli mu pomohl s dnešní dodávkou zboží. Dobrý zboží? Přímo z Kanady. Kde mě potřebuješ? Sam čeká na naše přátele na farmě severně od města. Pauli dohlídne na přesun nákladňáku se zbožím, ale chci, abys jel s ním. Další oči se budou hodit, aby šlo všechno hladce. Tak fajn. U Ralfa si vem auto a vyzvedni Pauliho ve skladišti. Kdyby nastaly potíže, má sebou bouchačky. Jasně, Franku, bez problému. Dobrá. Hlavně to doveste v jednom kuse, Tome. Don už si jednu brnu rezervoval. Nocuješ, Ralfe? Já spím, když spí Frank. Hele, ten nás teď dře. Morel nám přebírá kšefty všude kolem, Ralfe. Kšeft s kořalkou je naše doména. Musíme se udržet na špici. No jo, já jen opravuju káry, Tome. Vyměnil jsem zase značky. Opatrnosti není nikdy dost. Čau, ráno. Jasně. Thank you.
Poběž, Tome! Hele, kurva, dávej pozor! Zrovna jsem uschnul. Promiň. Znáš to tam? Jo, na té farmě už jsme párkrát něco přemírali. Neboj, kromě kravinců a kořalky tam nic není. Tentokrát to bude snadný jak facka. Kluci naloží auťáky a hned se zase vrátíme. Tak ať je to rychlý. Ještě pak něco mám. Aha, takže jdeš za Sárou. Noční šichta u Luigiho dcerunky. Ty seš teda kajour. Jeden den holce zachráníš panenství, aby si ho druhý den sebral. Nech toho, Pauli. Ale no tak. Dělám si strandu. Je to hodná holka. Usadíš se a ona už si tě srovná. To na mě čeká doma gauč. Ale zajímalo by mě, co by nám mohla říct o Fotříkovi. Luigi býval ve svý době chladnokrevnej zabiják. O tom nevím. Víš, že v baru pomáhala už jako malá holka? Vsadím se, že toho spoustu viděla. Nejspíš o našem biznise ví víc než my. Ví toho dost na to, aby se mě na nic neptala. To je dobře. Nechce, aby ze sebe dělal vola. Bože, už za tohle by si směl vzít. Do hajzlu. Tady měl čekat sám, ale není tu. Něco tu smrdí. Se z toho hned neposer, Tome. Nejspíš se schoval před deštěm. Nebo někde chlastá kořelku. To by ho probralo. Nikde nikdo. Tak fajn. Jdeme ho najít. Jestli je ten hajzl jenom někde nalitej a já si zprasím novej oblek, tak ho vážně zabiju. Tady. Pro jistotu, kdyby měl Frank pravdu. Já skočím pro kluky a vyzbrojím je. Ty zatím zjistí, co se děje. Za chvíli jsme tady. Dneska tady někdo čekal. Chlapa, aby to tady držel, a on už ani nepředstírá, že se tu hospodaří. Je to tu opuštěný.
co za člověka zastřelí psa. Tohle se mi nelíbí. Do jaký prdele jsi se schoval? Čau, kámo! Pánebože. Odhoď ten kvér. Ty první. Na tohle nemáme čas. Promiň, kámo. Holc to bude tím horším způsobem. Tak fajn. On je před! Mám ho v koutě! Ověsím psa koule do průvanu! Hej, tady! Vstávejte a obejděte ho! Tulečka.
To jsem já. Pauli! Kde seš tak dlouho? Hledal jsem sama. Ty jsi ho našel? Zatím ne, jen tady toho. Kanaďani. Sadím se, že v ostatní rejou držkou v zemi taky. A do prdele. To jsou policajti, Tome. Jak jsem to měl vědět? Oznak mi neukázali. Neřekl ani slovo. Určitě si je cáluje Morello. To je ale hajzl. Nemůže nám nechat jedinej kšeft. Zapomeň na to, Tome. Musíme najít sama a vypadnout odsud. Jsou sakra ostrější. Nejspíš tajti z pohraniční stráže. Vyzbrojí jsou slušně. Většina tajtů z Hevery proti ním prdě. Všichni s kulkou v zátylku. Museli si je seřadit. Bastardi. Prohlídněte všechny baráky.
pohraničníci dělají pro Morela špinavou práci. Opřete se do toho!
vzadu! Vy tady zůstaňte a hlídejte nám záda. Sejměte každýho, kdo se přiblíží na 100 metrů. Kromě nás. Dobrý, jen vydrž. Doběhnu pro auťák a hodíme tě k doktorovi. Hlavně klid, Same, to zvládneš. Tome, zůstaň tu s ním. Hned jsem zpátky, bude to vteřina. Hmm.
Do prdele. To bude dobré, Samé. Přežili jsme horší věci. Jo. To rozhodně. Kud se všichni berou? Sejmi je, Tome! Mám ho! Tady! Bože, chci plnout v takový díře. Skončuj to! Já fakt melu z posledního! Tak dělej, Pauli! Kde k čertu vězíš?
Ježíši Kriste! Kde je ten zatracený nákladňák? Sakra! Máme tu cizli! Sardy! Jsem předal!